Dobrý den, vážení příznivci kanálu Efelandia TV. Já vás vítám již u dalšího pokračování z naší série Challengeu. A dnes pojedeme navštívit naší babičku. Tak, máme tady toto auto, podbrzdíme, nastartujeme a zmáčkneme plyn a nepouštíme plyn. Abyste to splnili, tak nesmíte pustit plyn. Ale já už to mám splněno na tři hvězdičky, takže. Takže mě by to nevadilo. Ale pořád držím plyn. Vidíte, že jsme vyměnili barvu auta. Ale ve skutečnosti to auto až... Jestli tam dojedem, tak to bude dobrý. Toto auto nemá ani diferenciál, ani... Myslím, že v nějakých ukázkách jsme se s ním trošku projížděli. No tak, co tam je? To nemyslíš vážně, že se zase... Říkám, já si můžu dovolit. Nastartujem, odbrzdíme. A jinak stačí plyn, dát plyn. Prostě jedem tady tudy. Já vím, že jsem to tady nějak takhle... tu první vodu objížděl, ale možná, že to upravili a že už to nejde. No tak prosím tě, prostě máme takový problém. Tak, uvidíme, jestli tam teď na potřetí dojedem. Tak, konečně jsme se prodrali touto vodou. A už jedeme.
Tak, k tomu, co bude na tom mém kanále, když teď takto jedeme, tak můžeme tak jako pokecat. Na mém kanále se již brzy objeví, nebo objevilo vlastně gameplay video ze hry Factorio, kterou teď, když mám čas, tak ji docela hraju a mně se na tom líbí, jak ta hra je komplexní, že na začátku nemáte vůbec nic a potom vlastně ve finále máte za úkol vyslat raketu do vesmíru a tak vyhrajete vlastně celé kolo proti těm broukům. Já to vemu tady tudy, protože tady... Jo, jedem. Babi už peč puchty. Tak, toto je třetí challenge od konce. Poslední dva challenge nějak nemám ještě udělaný ani. Protože ten jeden cross the river ten mě nešel udělat. Zkoušel jsem to několikrát, takže... To bude premiéra, no. Jestli se mě to povede udělat s vámi, až to budu natáčet. Což by bylo fajn. Mimochodem, už jsem hrál tu mapu DLCčko a už se to tolik nesekalo. Už se to spravilo, tak už ji mám docela odkrytou, tak se na ní taky v nejbližší době ještě znova podíváme. A jinak teda, jak jsem již řekl, místo OpenTTD teď konzol nějaký čas by jsem chtěl natáčet Factorio, ale uvidíme, protože ve Factorio budu muset hodně věcí dělat i za kamerou a to se mi chtít nebude, když už mám docela v pokročilém stádiu rozehranou svoji hru. Tak, no a my už dojíždíme do cíle, takže já se tímto pohledem Já se tady s vámi pomalu rozloučím. No babi, musíš tady mít tu vodu. Tak, já vám děkuji za zhlídnutí a jak jsem již říkal, uvidíme, jak to pojmu Factorio, možná jednou za čas bude vycházet Factorio a častěji bude vycházet OpenTTD. Já vám děkuji za zhlídnutí a mějte se krásně a u dalšího videa brzy naschledanou.